se jmenuji Vladěka a já vás vítám u kurzu Základy finanční nezávislosti. Jsem moc rád, že se tady potkáváme právě nad tímhletím tématem, protože si myslím, že to je téma, který je velice důležitý. A já jsem člověk, pro ty, co se neznáme, který už od nějakých 19 let se zabývá tím, jak využít svůj vlastní potenciál nebo jakým způsobem můžeme využívat svůj vlastní potenciál daleko širším a hlubším způsobem a jak si můžeme sáhnout v životě na to maximum, co náš život dává a co nám může dát. Mám rád práce s lidma, dělám s lidma workshopy různý, dělám osobní sezení, ať už koučování nebo Reconnective Healing a Reconnection. A jezdím dělat kurzy na Bali, kde právě tenhle ten kurz natáčím, nebo na Sri Lanku, jedeme do Japonska a tak dále, tak dále, tak dále. A já jsem se, tenhle ten kurz je pro mě takovým zajímavým zastavením se v té práci, kterou dělám, protože většinou pracuji s lidma na motivaci, na tom, jak si vytvořit jasnou představu o tom, co v životě chci dělat a jakým způsobem toho dosáhnout a hlavně u toho vydržet. A tohle to je něco, co je vlastně prvek, který lidi velice často brzdí a hodně lidí má k penězům a vůbec hospodaření s penězma takový zvláštní vztah a ne úplně každý a hlavně lidi, kteří se zabývají třeba osobním rozvojem a i nějakými těmi spirituálními věcmi, tak velmi často nemají právě tuto oblast srovnanou a je velice důležitý se na tohle podívat a udělat si v tom jasno, protože peníze jsou dneska základem toho, jak společnost funguje. Já tady, když jsme přiletěli na Bali, tak jsem si koupil jeden kurz od Paula Krugmana, který je vlastně člověk, který je nositel Nobelovy ceny za ekonomii. A ten kurz studuju, nebo postoušel jsem si ho. A je to velice zajímavý vidět, jakým způsobem ta ekonomika a vůbec peníze se prolínají skrze tu naši společnost a jakým způsobem ovlivňují vůbec to chování, který vlastně máme během toho všeho, co děláme a do čeho se pustíme. A myslím si, že to je velice důležitá část, kterou, když ji nerozumíme, tak nám může dělat velikou neplechu, jsem chtěl říct, veliký trable v životě a špatně zorganizovaný peníze, špatně nastavený peníze můžou vytvořit veliký tlak, který potom vede k frustraci a možná k nenaplnění toho, co bychom v životě chtěli žít. Často špatné hospodaření ovlivňuje i fungování rodin a vztahů a někdy i vztahy mezi rodičema a dětma, mezi partnerema vlastně tím velice trpí, protože tam je takový ten velký finanční tlak a je to často velká škoda, protože jenom porozumění toho, jak peníze fungují, jakým způsobem si nastavovat v podstatě ten finanční tok pro domácnost nebo pro svůj osobní život nebo pro podnikání a pro firmu, kterou řídím, tak je velice důležitý. A je spousta podnikatelů, kteří si tohleto uvědomují a svoje firmy řídí skvěle a my bychom měli vlastně možná se zamyslet nad tím, jestli třeba i naší domácnost bychom neměli tak trošku řídit z této oblasti, jako kdyby to byla firma nebo nějaký projekt. A to mě vedlo k tomu udělat tenhle ten kurz, který já už jsem ho vlastně v zásadě dělal před nějakýma 12 lety a pak jsem nějakým způsobem od něj upustil, nechal jsem ho být, protože taková ta práce na té motivaci a to koučování a tyhle ty věci, jak si naplnit svoje sny a jak dosáhnout větší potenciál, tak je pro mě asi zajímavější a je taková jakoby atraktivnější. Ale tohle to je kurz, který v zásadě jsem si uvědomil před několika lety, že by bylo dobré oprášit, vzít ho, zrevitalizovat a udělat ho znova. A minulý rok jsme udělali i živý kurz, bylo to veliký zájem a udělali jsme pak i online vlastně webinář na to. A byl to tak veliký zájem a můj kolega mi říká, tohle to je kurz, který by si měl přetočit a udělat ho vlastně znovu. Takže já jsem teďka v rámci toho pobytu na Bali, tím, že mám hodně času tady a tím, že jsem i spustil platformu, která se jmenuje Be Human a jejíž tenhle ten kurz je součástí, tak jsem se rozhodnul tenhle ten kurz udělat. A tenhle ten kurz nebude tolik o tom, jak vydělávat víc peněz, jakým způsobem se rozhodnout vydělávat víc peněz, ale bude o takových úplně fundamentálních věcech, které souvisejí s hospodařením, s tím, jak se dívat na to cash flow, jak se dívat na to, jak peníze by měly fungovat v našem životě, které náklady jsou zbyteční, které nejsou zbyteční
a jak se osvobodit od takových těch finančních potíží, které máme. A já si myslím, že to je základ finanční gramotnosti, kterou by měl mít každý. A já si myslím, že by se tohle mělo učit ve školách. Neříkám, že přímo tenhle ten kurz a přímo ode mě, ale měli by být lidi, kteří tomu rozumějí a měli by učit tohleto už děti, už naše děti, protože to, jak budeme hospodařit s penězma, často ovlivňuje to, jak se nám v životě daří a jak si naplňujeme věci, které nás opravdu baví a které chceme dělat. Jo? Takže účel tohoto kurzu je projít takový ty základy toho, jak peníze fungují, jak fungují finanční toky a jakým způsobem si nastavit sledování nákladů, příjmů, které věci by měly přijít na první místo, které na další místo a které na úplně poslední. A ukážu vám pár tipů, jak se třeba zbavit zadluženosti daleko rychlejší formou, jakým způsobem použít určitý strategie k tomu, aby jsme v podstatě se stali finančně svobodnýma a obecně se podíváme i na to, co znamená finanční svoboda a jak ji dosáhnout, protože pro některý lidi to nemusí být zase tak úplně složitý. Tak jo, mějte se skvěle, jsem moc rád, že jste tady a jdeme se podívat na to v dalším díle. Ahoj!